Nazdar všichni, zase vítejte u další epizody našeho singleplayerového let's playe a pro dnešní díl, co mám naplánovaný, tak tohle jste mě řekli, že roste až 3 bloky do výšky, což znamená, že tohle stačit asi 100% nebude. Takže to trošičku musíme zvýšit, ty torčky tady tím pádem taky být nemůžou, takže šoupneme semka a už to vidím, že už nám vyrostly první. Já nevím, jestli to fakt to má růst až do výšky, to bude brutální, mě to zajímá, jak to fakt bude vypadat. Tady to necháme tady takhle už vykosený. A v dnešním díle si začneme kopat nějakou šachtu. Viděl bych to, že jeden tady z těchto tunílků bude čistě jenom, že tady bude šachta dolů. A asi to vidím rovnou hnedka na tady tenhle ten. Proto tak asi bude nejlepší a uvidíme. V dnešním díle jediná věc, co ještě nemáme udělaný do modernějšího stylu Tinker's Construct, je zbraň. Takže si budu muset vybrat. Jo, mimochodem tohle má prej zvyšovat Hunger Bar, že vám prej přibude i. Tady to musím zkusit, schválně. Já nevím, blueberry mám asi uložený, mám takový pocit. Že to prej přidává Hunger Baru. Tu schválně vidět. Já nevím, já nic nevidím. A nebo že to bude jakože trvat to vyprázdnění díl, tak schválně průbneme to. No, co nás teda čeká, udělat si nějakou zbraň, takže si to projdeme, klasika, to je všechno, tady broadsword. Tak, blocking cuts, takový nezáživný trochu. Funguje i na pavučiny. Dlouhý meč. Zajímavý. Taky na pavučiny. Ten rapír vypadá zajímavě, když kliknete pravým, tak to udělá malý skok dozadu. To se mi docela jako možnost líbí. Penetruje armor, což znamená, že vlastně to bude odolnější, když budou mě brnění. Takže asi to vidím na to, že si uděláme rapír. Protože vy sami víte, že nám tady venku občas chodí docela obrněný potvůrky a navíc tady jsou někteří takový víc íbr a ty mají vždycky brnka a dávají nehorázný šlehy. Takže to si asi uděláme. Wow. Co toto? Jo, jinak si dneska uděláme postel. Vy jste mě řekli, kde mám vlnu. Což já jsem vlastně vůbec nevěděl. A já ji mám tady. Já normálně nechápu, jak jsem si toho nemohl všimnout, ale fakt děkuju moc krát za to, že jste mi to řekli. A rychle to jdeme očesat a dáme tam místo toho dřívko. Takže pojď ke mně. Tak, další, tak, tak. I když tohle budu moct konečně posunout o jedno dolů vlastně. Protože víte, že to tady vůbec nesedí semka tvarově. Tak a tak a takhle. S tím, že jsem zebral jeden fence. Odkud mám ten jeden, to fakt netuším. Jo, tady se mi to vlastně jednou propadlo. Tak, další úkol. Tohle potřebuji radši zavřít. Další úkol pro nás je najít další vlnu, což je tady druhá a dokonce i třetí. Perfektní. Co víc si přát. Fakt děkuju za tady tuhle tu poznámečku o tom, že to tady je. Protože já bych si to fakt asi neuvědomil, aby na to vůbec nepřišel, ani za boha. A teď potřebuji se jenom nějak dostat na střechu tady toho baráku, což bude tady toto. A jo, roste to asi, víš. Takže to je dobrý. Tak víte co? Klasicky znáte můj přístup na tohle. Mně se to nikdy nechtělo sbírat. Tak to očesáme pěkně. A máme trošičku krmení. Tak, teď jdeme umístit na tady tohle sto. No, už nám konečně doletěly ty věci. A ještě na to naházíme torčky. Tady dáme torče, semka,
Semka a semka. Tadyhle takhle, takhle, takhle. Tohle rychle očišeme, protože tohle se vždycky hodí. To je docela dobrý tady to roští. Mě by zajímalo, jestli se to nedá nějak jako sklidit. Je vidět, že se to chová prostě jako čistý blok. Tohle zatím nebudeme sklízet, to si nechám na někdy jindy, to můžu dělat i mimo záznamy. To vůbec nějak na tom nezáleží. Ale základ je, že konečně si už v páté epizodě můžeme vyrobit postel. Respektive mohli bychom si ji vyrobit už dřív, ale já jsem si ji vůbec nevšiml, že to tady takhle můžeme udělat. Takže kam pak ji dáme? Dáme ji tady místo těchto schodů. Tak, použijeme naši brsekirku. A budeme spát tady. Tady takhle, jo. V nohách budeme mít stolek. A i se svíčkou. Perfektní, můžeme se konečně na starý kolena vyspat. To je úplně, ale úplně luxusní. Jo, je vidět, že už jíst nemůžu, to je docela zajímavý. Ale předtím to vlastně šlo. Tak, máme další Emerald Shard. Čokopedia, takže to můžeme tady hodit Čokopediu. Třeba tam na tu zadní knížečku. Tam. Nezajímá, jak to tam mám položit asi, že? Jo, aha, ono to není brání jako knížka, ono to vlastně má vlastní obrázek, úžasný. Tak, vypadni. Dobrý, se dřevem jsme na tom jak? 48, 64, 54, to je docela solidní. Z tohohle bude asi všechno na zpracování. Tady máme matrošu docela dost, se mi líbí. A z tohohle ze všeho asi uděláme vesměs styčky a uděláme ty pěkný ty. Víte co? Takže shift a levý tlačítko. Shift a levý tlačítko. Tohle jsem nechtěl. To jsem taky furt nechtěl. Ale už to máme. 54, teď si nejsem jistý, ne, dobrý, nevyhodil jsem tam nic. 7 torčí, 54 těch zmetků, to by mohlo jít na nějakou decentní vzdálenost, kde by to ještě nemuselo končit. Samozřejmě bude to, nebojte se, nebudu kopat tady takhle, ale budu kopat tady takhle. Tady potřebuji totiž dávat torčky semotamo, aby tady nebyla náhodou tma. A já počítám s tím, že se pak budu muset vrátit zpátky a položit, vlastně jít si opravit tady ten úžasný krumpáček, který jsme si vyrobili minule. Páč, ten se docela opotřebovává. A říkali jste mi, že mám místo teda těch hůlek, jako místo těch stonových dávat tu styčku. Tyčku, styku, prostě tady tu klasickou dřevěnou potvorku, že tomu prej přidává na durability. Což je podstatně lepší asi, než to všechno dělat úsporným režimem, jak jsem to dělal doteďka. Takže asi nakonec to tak budeme dělat. Já si budu odpočítat, kolik to má. Tady ta mezera mezi tím. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. A 1, 2, 3, 4, 5 a torč. Dobrý. Toto není pěkný, když tady budeme mít hlínu pod tím, kdybych náhodou to někdy chtěl odkopávat, tak ať to pak nemám pitomí, tak to budeme dávat rychle takhle. Za chvilku se mi to rozbije a vy to budete mít možnost vidět, jak se to chová. Ten pickaxe, protože už co chvilička bude rozbitej. Našli jsme gravel, což je úžasná věc, protože víte, že my ho potřebujeme na úplně skonat všechno, co chceme dělat. A hlavně to smeltery, což očividně tady je toho gravelu hodně v té kapse. Dokonce dívejte se, to je poprvé, co mě za celou hru, co jsme zatím začali hrát, mě dropujou konečně flinty, takže můžu dělat i ty flintácký potvůrky. Se pak můžu podívat do vlastností těch jednotlivých materiálů, co schválně má flint za vlastnosti, jako když je použité jako styk. Jako, myslím, styk jako rukoje, doufám, že mě chápete. Tak, to je dobrý.
se s tím asi nemusím mrvit, to můžu kopat tady tímhle, musím to dělat rukou. Pane jo, tady ho je normálně. Tohle to znamená, že možná dneska uděláme i konečně smeltery. Mimo jiný teda. Takže toho tady fakt očividně obrovský šílený množství. Za chvíličku se mě poničí tady ten zmetek. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Což znamená, a už je rozbitej. Vidíte, že se mu jako kdyby olámaly ty hrany designově. A když se s tím snažíte kopat, tak se to skoro nic neničí. Ani hlínu tím prach prostě nevykopete. Takže je to vlastně takový jednoduchá grafická úprava toho, když si ten nástroj prostě poničíte, nebo respektive moc opotřebíte. Tak, ale zatím jenom dokopu tady tohle z toho, ten gravel nádherný, kterýho jsme tak dlouho hledali, až jsme ho našli teda úplnou kapsu, úplně šílenou. No teda jeho tady fakt úplně bombastický boží množství, že myslím, že to ani nebudu muset vykopávat všechno. Jako nevěřil bych popravdě, že po Escraftové sérii budu tak nadšený z toho, že jsem našel Gravel. Kriste pane, diamanty, diamanty, lol. No tak to je cool. Tak to je úžasný. Mám rozbitý úplně všechno momentálně, takže si vůbec nemůžu stěžovat, ale našli jsme diamanty. Tak to je úžasný, to je fakt perfektní. Skočíme nahoru, tady ta sekirka, teda ten krumpáč, má daný lak, tudíž je tam šance sice mizerná při tom, kolik jsme tam toho lapisu dali, ale je tam určitá šance na to, že nám jako může toho může dropnout víc. Takže skočíme opravit úplně všechno, co s sebou máme. Vidíte, že to máme opravený hnedka. A to dokonce jenom za jeden jediný kousek. Což je úplně úžasný, vidíte, že na ní to zabírá trošičku delší dobu. Škoda, to tak nejde i s obyčejnýma vaniláckýma nástrojama, to je škoda. Ale každopádně jsou spokojený, úplně bombasticky, jsou fakt plně spokojený. To je úplně perfektní. Dobrý, tak já ještě na chvíličku tady budu prokopávat ten gravel, možná najdeme ještě něco dalšího. Redstone by se nám třeba hodil. Lapis by se nám teda možná hodil asi víc, ale ten redstone je dobrý na rychlost. Tady ta bílá věc, co je to, fakt netuším, ono to vypadá jak vlna. Ale radši nevím, co to je, fakt netuším. Je redstone, vidíte, zrovna mi o redstoneu a redstone je tady. Perfektní fakt jako, normálně takovýhle štěstí teďka tady mě, to jsem nečekal. Jsem čekal, že ve dnešním díle toho zase bude málo, protože nic nebude. Sice jdeme kopa, sice kopu, takže si nemůžu stěžovat na tmu venku. Ale právě nám už konečně došel Gravel. S čímž už jsem počítal docela další dobu. Wow, redstone je tady taky docela dobrý množství, ale bohužel tímhle to kopat nejde. Level na redstone má tady tohle 100. Ale je vidět, že tady toho redstone je docela dost. Pěkný množství. To si taky nemůžu stěžovat. Co to je? Marble cobble. Nějaký měkký. Podle toho, co tam bylo napsané teda. No, nakopem si to taky, protože to vypadá pěkně. Každopádně asi bych řekl, že když se to pak zesmeltí, tak to vypadá tady takhle hezky. Ale toto se mi teda fakt líbí. Je, tady je další gravel, takže on furt ještě nedošel. A brzo se mi co chvíličko rozbije ta lopatka. Tak schválně zkusíme, jestli nějaký lák nám tady pomůže. Ne, nepomůže, bohužel nemáme na to level. Takže wow, první dia, hustý, druhý, třetí, čtvrtý. Nice, máme dia, jsem úplně spokojený. Úplně fakt jako perfektní, protože diamanty jsme ještě neměli. A já jsem čekal, že ještě tak půl roku mět nebudeme. Ale ukázalo se to být dobrý. Velký štěstí, tu na Gravelu, veškerý matroš, který jsme tak potřebovali. Jediná nevýhoda je, že tady musím vylézt nahoru, nemůžu použít knížku. Ale to 100% oželíme, to mě nějak problém nevadí, dolů to půjde vždycky rychle. Tak, teďka potřebuju najít někde nějaký uhlí, jak si tady někde nemám. Tady začnu vyhazovat cobble, marble, gravel, wow, dva a kousek staků gravelu. Z vrchu vytaháme všechny ty kraviny, typu hlína. Tady je to zamčený, dobrý je to.
Takže vyházíme tohle z toho úplně, protože to není třeba. Redstone už máme víc jak tak, což je perfektní. Blueberry hodíme semka. A i s tím stromkem. Pressure plate tam můžeme šoupnout. Úžasný, máme teda tím pádem všechno. Máme písek velký počet, klej velký počet a tím pádem už i teďka gravel. Takže tady tyhle matroše všechny vezmeme si dolů, protože to je jediné místo, kde je budeme vlastně naplno využívat. Což je perfektní, fakt jako luxusní je to. Tak a teď jsem šel vlastně i pro nějaký to uhlíčko, který nám dochází docela, jak vidím. Tak s tím budeme muset začít něco dělat brzo. A co už, vyhodíme toto, toto, toto. Tohle co si nechám aspoň půlku. A tady tohle poházíme ven. Tak. Dva. Dobrý, řekl bych, že tady se zrovna nemusím bát, jako že když nás něco zabije, tak přijdeme jenom o pár věcí. Takže tady se spíš musím bát, že když nás něco zabije, tak přijdeme o kompletně celou mapu. Teďka jsem popravdě dlouho delší nedělal zálohu nějakou. Takže by to zamrzelo asi do úplně komplet. Takže uvidíme. Každopádně se budu snažit, abych neumřel hnedka nějak brzo. A budu se snažit to dodržet tu sérii trošku delší dobu. A myslím, že ten stoleček na opravování nástrojů se naučím nosit sebou, protože furt se vracet nahoru a opravovat to není vůbec pěkný. A na tady tu piku, nevím, na tu se mě asi nechce dávat zrovna to. Fortune 1, že se mě tam asi nechce popravdě dávat. To, počkat, 1, 2, 3, 4, 5. Ten diamantový upgrade na durability. Ale to použijeme až později. Zatím budeme spokojení s tím, co máme. Je vidět, že je tady na té mapě docela dost koblů. Jo, vy jste vlastně něco dokumentu. Seed. Tady máte seed. Teď ho vidíte, takže pokud jste chtěli seed, tak je tady. Vidíte ho, můžete si mapu vygenerovat stejně jako já. Nemůžu vám to nějak zakrýt. Kdyby něco na konci to ukážu, když tak znova pro jistotu. A podobně. Tak, teď mě dojde ale lopatka už brzo. Právě se rozbila, úžasný. Ale díky bohu máme holou ruku, která taky efektivně kope hlínu. Tak jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět a šestý spot je tady. A tady toto vyměníme za kobl, ať to nevypadá hrozně. Vlastně se mně zdá, že ta hlína má nějakou divnou barvu, nebo to je tím, že na to nejsou zvyklý vůbec. Ale co už, to je jedno. Každopádně, nenarazili jsme vůbec, ale vůbec na kopr, ani nic podobného, co budeme potřebovat stoprocentně. Takže možná začnu branchminovat tady, když už tady byly i diamanty. A nebo začneme až dole, mě jde ještě o obsidian, takže někde hodně hluboko by se mě šiklo hledat. Tohle furt ne a ne, vyrůst. Tak jo, co jsem teda ještě potřeboval vzít? Tak jo, jdeme opravit, takže tool station si budeme muset asi nosit sebou brzo. A na to, aby jsme to stíhali opravovat, ať se mi to rozbíjí docela hodně, hodně, hodně rychle. Ale ty diamanty, na ty jsou fakt pyšnej. Ty si nechám tady radši, protože je stejně nepotřebuju. Proletíme se expresem. I když to bych neměl riskovat na to, aby jsme umřeli. To by nebylo vůbec pěkný. Dobrý, a jsme zpátky na koblové vrstvě. A tady zase dál nic. Tak, jedna, dva, tři, čtyři, pět a šest, takže torčka. Vidím white level 80, teda 18. Takže už se blížíme do nějaké té konečné, kde přestaneme. Tady zase marble. Který má být teda podle popisku měkký. Tak si ho vykopeme. A dáme tam kobl. Tohle jsem nechtěl. Ale lávu bychom třeba potřebovali docela brutálním způsobem.
třeba na takovýto auto smelting, to je luxusní upgrade, jakože na nástroje. Raz, dva, tři, čtyři, pět a šest. To jsem mohl udělat obyčejným. Jedna, dva, tři, čtyři, pět a šest. Jo. Správně. Základický start uprostřed, tak abyste se zachytávali oba dva bloky. Tak jsme mají level 10, to už je dost nízko. Jo, přesně to jsem tam zrovna dát nechtěl. Tak, jdeme dál. Hele, uhlí. Tak to nám hraje taky do karet. Uhlí nám taky docela dochází. Tak, jedna, dva, tři, čtyři, pět, takže šest je tady. Fuj, to jsem se lekl, co to do prčic je. To bude asi bazalt, bych řekl. Jo? Fuj, to je ale ošklivá barva normálně. Fuj. Furt se mě to nelíbí. Taková děsivá barva. A vidím, že už tady začíná taková ta mlha. Normálně to je hrozný, to mě úplně děsí. A je to bazalt, že jo? Přesně tak, bazalt cobblestone. Normálně, novej mod, nová barva, všechno nový. Ale tady tahle ta barva se mně fakt vůbec nelíbí. Ta mě úplně deptá popravdě. Vidíte, že mě padají občas víc jako uhlí, jak jeden. Teď byly třeba dva. Teď byl jeden. Jeden. Vypadá to tady děsivě, to mě děsí víc jak bedrock normálně tohle. Na tohle zase musím bohužel použít tohle, což nemá Forchan, takže to není pěkný. Takže nevytěžíme z toho úplný maximum, co můžeme. Ale máme z toho i tak dost materiálu. Tak, viděl bych to na to, že se zastavíme na téhle úrovni, kde jsme teďka. Protože je to takový optimální z hlediska toho, že tady nebublou ty barvičky. Teda ta mlha, tady toto. Já bych se zcvoknul, kdybych měl kopat na tom levelu. Proto vypadá úplně otřesně. Sice je to tady takový nervní ta barva, ale myslím, že to přežiju. A uděláme si tady takový menší tábor, kde vykopeme nějaký tady ty prostory. Ale to možná můžu dělat mimo záznam, anebo v nějakým jiným díle. Tenhle díl už máme rozplánovaný všechno, co budeme dělat. Ale já každopádně potřebuju další torčky a hodit tady osvětlení. Všude možně, aby náhodou se tady něco nespawnulo. Takže F7 pro jistotu. Vidíte, jo, je to funkční, je to zapnutý. A je to dobrý. No, paráda. Zkusím dolikvidovat lopatku tady. Jestli náhodou nenarazíme na gravel, kdyby náhodou. Každopádně tady dole si budu muset nechat udělat jeden ten tool station na opravování nástrojů. Protože je mi jasný, že jelikož tady budu je používat, ty nástroje hlavně, takže tady je budu muset i opravovat nějak. Tak je hotovo. Osvětlení, perfektní. Úžasný je to. Všude nic červeného. Ne. To se v sedmičku vypneme. A můžeme se vydat na docela dlouhou cestu nahoru. Tak jo, jsme spokojení za ten díl. Máme redstone, máme diamanty. Jediný, co nemáme, je lapis, ale máme uhlí. Ale potřebujeme lávu. Lávu jsme ještě bohužel nenašli. A lávu budeme bohužel i potřebovat. Tak uvidíme, jestli nám něco povede. Jinak jsme ještě říkali, jak vyrobit tu vlnu. Takže je tady koton, rostlinky. Takže to taky se musím podívat. A já mám pocit, že ty potvorácky se vyráběly. Ne, zliny. Kde mám písek? Tady je písek. Jo, přesně tak se to vyrábělo. Úžasný. Furnejská, Grout a
8 kousků na přepečení celého staku, to je přesný počet. Takže marble a bazalt. Perfektní je to. Sem si hodím asi všechny ty nástroje, nebo všechny takové materiály cenný. Venku je vidím den. Tohle, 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 tohle. Tady na vrchu bych to viděl na nechání nějakých takových těch kravin, přírodních materiálů a podobně. No a to je tak asi všechno. Pak tam ještě musím dotáhat ty emeraldy. A to bude tak asi všechno. Protože ta čestka nemá zrovna neomezený prostory. Bohužel, to budu muset očividně rozšířit. Takže do toho se bohužel musím vrhnout hnedka. Tak. A možná si uděláme tu multistránkovou čestku, která bude úžasná a která by se sem mohla i hodit docela. Ta se myslím dělá z jednoho diamantu. Tak, schválně zkusíme najít. Tady jsou nějaký ty reinforcový čest, jaký ty vystužený čestky. Ale já jsem viděl ten jeden právě ten. A to jak na motoru není ono, očividně. Reinforced iron. To možná zkusíme, protože stejně žádný jiný materiál nemáme. Máme koprty, ani silver, ani zinek dokonce. To si moc nepomůžeme. Wow, ale těch chest plateů, co tady je. Hustý. Cracknorit. To ani nevím, co je, tak to je jedno. To radši hrotit nebudu. Podíváme se, tady už to je očividně nevypečený. Tak jo, jdeme se pouštět pomalu, ale jistě do výroby těch briků. Na což bych potřeboval ještě o 2 kousky víc, což by mělo být už hotový. Ne, není. Panejo, přepaluje se to teda šíleně pomalu, což je nějaký divný. Že bych se možná přepočítal s tím, kolik na to bude potřeba. Nebo že by to nějak ovlivňoval ten hardcore, co se mně nezdá. Každopádně sirt bríků na tohle to zežere docela brutální množství. Tady ten kontroler bude potřebovat být jinde. Ten si dáme semka už preventivně. A mezi tím, toto si už nachystáme sem. Flint využijem tady, iron taky. Už máme upečený to maso, ještě kuře jsem tam nedal na pečení. A jo, potřebujeme koblíkem a opravit ty nástroje. Jak lopatku, tak krumpáč. Což bude paráda, až to bude. 6 to nám dá zase jenom na jeden. Tak tohle budu muset docela přepalovat solidně dlouho. Chudák ten villager, že se nechudák nemůže to uzdravit. Nebo nevím, čím bych se asi dal uzdravit. Cloud chest plate. To se dělá z vlny, to je dobrý. Diamond plated. Scale. Co je scale? No nevím, očivně to z ničeho dropuje, ale to je jedno. No, tohle se fakt teda šíleně pomalu dělá. To je úplně otřesný. Tak jo, já dám pauzu a mrknu si, kolik toho máme. Pane, 29 minut. To bude někdy teďka zhruba. To je jedno, s tím, že máme ještě docela dost času, tak bych to viděl ještě počkat, co tady potřebuji, kolik toho je. 39, 4, to odpovídá. To je další kolečko. Je vidět, že jste měli docela pravdu s tím, že to dlouho trvá, ten Hunger Bar, takže to je fakt dobrá věc. Tak a my se skočíme podívat dolů do nižších úrovní na to, jestli něco nenajdeme. Tak, jdeme se prokopávat dál. Je, Gravel. Gravel v Tinkers, úžasná věc. Kdekoliv jinde je to šílený smetí a odpad. Ale fakt jako nikde to nevidím radši. Co to bylo?
Nevím, slyšel jsem nějaký nepěkný zvuky, takže tady se radši zřívat nebudu. Ale budeme kopat v tom vyšším podlaží. Pak tam budu potřebovat víc ten krumpář, než tu lopatku. A je tady vyšší pravděpodobnost, to, že narazíme na jeskyni nebo něco. Tak uvidíme. Každopádně koblu taky není nikdy dost. Je, co já bych tady dal za turtlu a tunel normálně? Jo, to by bylo best. To by bylo úplně boží. Ale bohužel, nic takového tady není. A je vidět, že durabilita tady tohohle krumpáča chudáka je fakt docela mizerná. Ale za to je to krumpáč skoro zadarmo, když si to vezmete, kolik nás stál, tak to je skoro fakt nic. Takže si nemůžeme stěžovat. Krumpáč zadarmo a ještě aby měl výdrž, to nejde dohromady. Ale už tak nám dokázal hodně věcí. Je, další vyrostl už dokonce. Tak, jediné, co nám chybí, je helma. Tak, zase odhodíme bazal, dohodíme gravel, flinty. A tady bychom měli mít i, jo, materiály jsou tady taky. Tak. Materiály. Durability 131. Flint 171. To je větší podstatně. Se napiju. Kaktus. To je taky větší. Bone má 200, což vůbec není špatný. Mining level to má iron. Obsidian má mining level obsidian. Netherrack má redstone. To je docela solidní. Já bych potřeboval tady z těch začátečních, aby to mělo. Tady, jak vidím, tak Wood má durability 59 základní, což se mi docela nelíbí. Tady bych to možná viděl. Handle modifier je 0,5. Tady je... Jo, no, tady tohle, co má ten handle, má modifier větší, takže to zvýší durabilitu. Ale ukáž, jak jsou na tom ty ostatní. Flint má 0,7, kost má 1, takže možná, kdybychom to dělali s kostí, to by nebylo možná špatný. To možná zkusíme pak, ale chtělo by to nějaký ty matroše aspoň. Toto je úplně mizerná věc, ale dobrá, protože má hodně modifierů. Tak na to si taky nemůžete vůbec nikdy stěžovat. Tak, opravená. A. Opravená. Tak to možná trošku přeorganizujeme. Asi přesně takhle. Takže toto presem. Tak. Tady je to, není to. 30, už máme 20 levelů normálně od začátku. 31. Potřebuji 32 na to, aby jsme dodělali aspoň nějaký kousek tady naší pece cool. Tak, tady to. Wow, hele, už to fakt roste to do vrchu. Tak to je hustý. To jsem fakt nevěděl. A žijou briky. Ale 100% je to asi ještě v tomhle díle nedoděláme. Smeltery. Ještě budeme potřebovat další a další nástroje. A další materiály. Na to, než to dostavíme. Mighty smeltery, to je přesně to, co budeme potřebovat. Máme. Sear tank nemáme, ty tam dáme 3 zhruba, to zvýší vlastně inventář, mám takový pocit, velikost, jako kolik se tam budeme zdávat pak, hrůzných dalších věcí. Pak budeme potřebovat, někde na vrchu dáme, budeme potřebovat casting table, budeme potřebovat
tohle a Drain. Takže tady myslím zrovna to s tou útěrkou. To budeme určitě potřebovat, ale to asi budeme dělat až v příštím díle. Tam byl Creeper. Tady tam radši nebudeme existovat. Radši ne. Jak to, že tady kape voda? Co mám takový pocit, viděl kapnout vodu. Jo, aha, ona kape tady. Už nekape, už dokapala. Ukáž, ček, ček. Nikde červený. Teď jsem se zase lekl tady toho zmetka. Ale jo, je to parádní. A v dnešním díle aspoň něco skoro doděláme. Já potřebuju dát na smeltění další Tangrowth poslední. A máme odpracovaný pro tenhle díl. Jsem to jenom chtěl nechat ještě na záznam zapnutý. Aby jsme to stihnuli aspoň něco málo dodělat. Sice tohle nedodělám úplně, ale každopádně už toho budeme mít dost. Pak budu potřeba ještě udělat jednu tu úroveň. To už bude otřeba 3, 6, 9, 10, 11 bricků. Teda 12, tady semka ještě jeden půjde, tady půjde ten tank jeden. A tady na vrchu půjdou taky, ale akorát, že ty. A tady tohle půjde na vrch. Doprava dolů, tady dáme tank v ideálním případě. A nahoře půjdou tady ty Sealed Glassy 3. Faucet, což je to, odkud to vytíká. Nebo tam možná dáme Sealed Window, to je jedno. Můžeme tam dát tohle nebo tamto. To je úplně jedno. A casting table. Casting basin, kdybychom měli přebytky, tak to tam taky použijeme. Teď jsem si šel zhořet skeletona, takže se skočíme podívat. Mám pocit, že jsem ho teďka vcucnul, asi jo. Ale jo, já myslím, že to je ode mě pro tuhle epizodku všechno. Zvládli jsme to docela dost, našli jsme diamanty, skoro jsme dodělali naši pec, našli jsme Gravel Hufall, luxusní věci, zvětšili jsme prostor pro farmu a jo, já si myslím, že toho máme za dnešní díl udělanýho fakt docela dost. V příštím díle doufejme najdeme kopr. Wow, tak to je hustý, to je hustý, tak to jsem nevěděl, lopata to neumí. No tak to je boží, to jsem fakt netušil, že tady tahle ta potvůrka pokládá při pravým kliknutí torčky, no tak to je fakt luxusní. To jste mi nikdo nemohl říct, zakomentujte, jak by mě to ušetřilo normálně práci, kdybych to věděl, no to je prostě bombastický, tak to je fakt cool. Tak jo, to se mně hrozně líbí. Jo, nic, já si teda myslím, že to je fakt pro ten díl všechno, až tak to znáte. Hrajte Minecraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše, čau. A jinak hlasujte pro naše servery, odkaz je v popisku videa. Děkuju.